Prague Playoffs 2022. Nejlepší jezdci a koně světa a skvělá doprovodná show. Od 17. do 20. listopadu v O2 Aréně. Dlouholetá opora týmu Prague Lions Nils Brian Seals se samozřejmě už těší na soutěžní víkend, který pro pražské Lvy začne až v pátek, semifinále. Nils, you are for a very long time now member of the Prague Lions, and it looks like you could achieve the best result so far during the Prague playoffs. How big is the pressure? The pressure is always big here. It's top competition. We want to qualify with our team, with the Prague Lions, for the final, which will be not so easy, but we are already in the semi-final, so yeah, let's hope for the best. Ptal jsem se na ten tlak, Nils zažil i léta, kdy skončily šance pražský Lvů už ve čtvrtek. Teď samozřejmě ta snaha kvalifikovat se do finále je obrovská. Podobně jako jiní jezdci tady říká, že si ten tlak dělají sami na sebe. Prostě každý chce uspět a ten dobrý výsledek pro pražské Lvy je na spadnutí, pokud se vše podaří. But there's a slightly complication, probably that you are only three members of the team. Is this something that's bothering you? We only need three to win, so that will be enough. But okay, we have horsepower enough here. Everybody brought two horses. Peter brought three horses, so we have horsepower enough to handle it. Just hope that with the riders stay all fine. So if any horse would be injured, you have more horses that could replace. Yeah, we have everybody as a second option, so that should be no problem. Samozřejmě, že určitou nevýhodou může být to, že pražští Lvy jsou pouze ve třech tady, to je ten minimální počet, ale Nils říká, že na to vítězství potřebují tři jezdce, takže je v podstatě všechno v pořádku. Pokud by došlo ke zranění některého z koní nebo k nějakému jinému výpadku, tak každý ze tří jezdců pražských Lvů má minimálně dva koně, tedy minimálně jednoho záložního koně, takže tady není žádná nouze v tomto směru. Everyone is talking here about the Prague crowd, or it's of course international crowd, but the atmosphere is very specific here, and you as a member of Prague Lions have a home advantage, because I think last year when you came into the arena everyone was cheering. Is this something that you have in your head? Yeah, you can hear it, and it gives extra motivation, gives a good feeling. I ride already a long time for the Prague Lions. I feel very good there. This year we had an amazing season with three wins. I hope the crowd could see it and that they even cheer more. Pražští Lvy mají samozřejmě domácí výhodu i v tom, že zdejší publikum opravdu hodně fandí. Nils to pocítil už v těch předchozích letech, kdy vždy slyšel, jak mu všichni fandí. On doufá, že ty letošní výborné výsledky, kterých se podařilo Prague Lions dosáhnout, to možná ještě znásobí a moc se na to těší. Is there anything else apart from the team competition that you are looking for ahead of this long weekend? Yeah, I love the city, so for sure I will do a little trip in the city. I just like the place, I like Prague, I like the show, so I will take my time to enjoy everything the 4 days, but in first place the sport. Tell me one thing, Anna Kalnerová, this year she is not only your teammate, but she's also manager. Has something changed in the personal dynamics between the members of the Prague Lions during her reign? it's a good conversation in the team, so and she's horse woman, she knows about what she's talking. We can talk with her about tactics and horses and changings or not. So there is a very good conversation in our team and a very good team spirit, and I think that bring the results. Ptal jsem se na dvě věci. Za prvé, na co dalšího, kromě týmové soutěže, se Nils těší před tím dlouhým čtyřdenním víkendem. On říkal, že mimo jiné si skočí i do Prahy, opět podívat se do města, do centra, ale samozřejmě, že prioritní je ten sport a že on sám je hlavně rád, že může být přitom. A jinak jsem se ptal na to, jestli se změnila nějakým způsobem týmová dynamika po té, co se manažerkou týmu stala jeho dosavadní kolegyně Anna Kalnerová. On říkal, že ta atmosféra v týmu je výborná. Anna je koňařka a konzultují prakticky úplně všechno, včetně těch různých provozů koní a tak dále, a že je taková velmi nosná atmosféra v tom týmu. Nils, thank you very much and fingers crossed that you will achieve your goal. Thank you very much. Thank you. Thanks.